Strana 11 před čtvrtým cvičením vidím ještě jeden žlutý rámeček, je o opět o písemné násobení, ale teďka to jsou takové zvláštní případy. Tady násobíme druhého činitele, který je zakončený nulami. Jak se to dělá? Nuly prostě se píšeme a násobíme až tím prvním nenulovým řádem, to je trojka v řádu tisíců, takže 3x5, 15, pětku napíšeme, jedničku si necháme na později, 3x1 1 rovná se 3 plus 1, 4, 3x3, 3, 9, takže tady je výsledek 945 tisíc a tady, pokud druhý činitel obsahuje nuly, čili není na konci, ale třeba uprostřed, v čísle 201, sepíšeme je do výsledků, takže tady se násobilo jednou a když jsme se dostali k desítkám k nule, tak jenom sepsali a pokračujeme násobením vyššími řády. Takže tady za tou nulou se hned pokračovalo násobením stovek. 2 x 3, 6, 2 x 1, 2, 2 x 5, 10, no a potom se to sečetlo, ty dílčí výsledky. Jdeme si to vyzkoušet do cvičení čtvrtého, tak 438 krát 300. Tak násobím nulou, násobím nulou a teďka stovky 3 8 24, 4 napíšeme, dvojku přičtu později, 3 krát 3 9 plus 2, 11, jedničku napíšu, jedničku si přičtu později, 3x4, 12 plus 1, 13 výsledek 131 400. Tohle za chvíli zkusíte počítat vy a já zkusím tady od toho C. Tady je 0 v řádu desítek, takže to si vyzkoušíme. Tak nejdřív ty jednotky 5x, 1 rovná se 5, pěkně do sloupečku, 5x 2 10, 0 napíšu, jedničku přičtu později, 5x 4 20 a 1 tak, teď jsem u té nuly, tu jenom sepíšu a pokračuji hned vyšším řádem, čili násobím stovkami. 2 x 1 rovná se 2, 2 x 2 rovná se 4, 2 x 4 rovná se 8. Tak, ještě teďka pravý tečko, pojď ke mně, potrhneme a dopočítáme. Sečteme 5, 0, 3, 6, 8. Tak a zbylé příklady jsou na vás. Na chviličku si přerušte video, no a zbytek příkladů dopočítejte. Bezvadný, tak teďka se podíváme na kontrolu. No, tohle je trošku větší. Takže si to zmenšíme a zkontrolujeme. 131 400, to je moje, a vy jste vypočítali 104 200 v B 292 860 a 271 800. A teďka si to posunu takhle nahoru. Já jsem měl 86 305, vy jste v C dopočítali 105 250 a D má výsledky 610 368 a 641 580. Tak já si myslím, že jste se zase zdokonalili v písemném násobení.